kolika lidmi si strávil tento den? Andrea, Mirka, Johanka, Míša, Lucka, Lenka, Libuše, Terka, Týna, Karolínka, Páťa, Dominika. Mám do toho počítat i nesexuální vztahy? Karel. Lhůta záruční anebo celibát? Jednoznačně celibát. Teda, pokud myslíš tu písničku. Jeden bych dal samozřejmě přednost lhůtě záruční. Jsou pomsty Viral Brothers nahrané? No, většina z nich asi jo. Proč natáčíš na YouTube? No tak jako samozřejmě mě to baví, jinak bych to nedělal. Chci pozvednout jako českou scénu, víš, že jo? A jako... Já si myslím, že to snad stačí, ne? Koukáš na Dčko? Já koukám na Pčko. Opíchám tě. Jako jo, klidně, ale nejdřív bys se to měl rozdat s knížkou gramatiky. Ne, pane Okamuro, kebab mi chutná a budu ho jíst dál. Co si myslíš o lidech, kteří celý den prosedí na počítači? No, že jsou blbí. Sedět na počítači je přece strašně nepohodlný. Měli by se raději sednout na nějakou židli. Jíš psi? Co já vím? Jím ve fast foodech. Jsi pravý Fuji? Ne, jsem levý Fuji. Jsi zadaný? Zadaný? Ne. Ale žádaný? Taky ne. Kdybys udělal atrakci Polip Fujiho za 20 korun, byl bys milionář? No, myslím, že bych měl 20 korun. Díky, mami. Znásilním tě ve škole. Takovej hrdinek tu už bylo a pak se bojej i pozdravit. Máš oči jako kůň. No, hodně věcí mám jako kůň. Dámy? Máš péro. No jasně. Jak jinak bych se asi podepisoval fanouškům? Jak bys napálil cikána? Nevím, asi benzínem. Nosíš pod prdu? No jasně, pušapku. Červenou. Krajkovanou. Demi k tangáčům. Uhodil bys někdy ženu? I kdyby si to zasloužila? No tak vždycky existuje nějaká ta extrémní situace, ve které je to vhodné. Ženská drží detonátor bomby, která je umístěná ve školce a chystá se ji odpálit. Pak si myslím, že je určitě vhodné tuto ženu uhodit a vzít jí detonátor. Čteš knihy? No, jestli se tohle počítá jako knížka, tak ne. Děkuju. Líbilo se vám tohle video? Že ne? Tak si laserte, svině! Pardon. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, sdílnout ho svým kámošům a hlavně pokládejte další otázky. Děkuji a mějte se příště.